Už mě tady praví. Takže čusto lidi, my jmenujeme, jak se jmenuje to další dá. A já jsem tu, Smartský, čus. Homarský. A jdeme na dvor, že jo? Jo. Dvors. Je to mapa Antik. Nice, kámo. No, Marské to čoruje. Promiň. No, Tak je čarovat, tak no. já jsem mám nic. No tak to je výborný, no. Jinak se omlouvám, jestli něco bude slyšet pozadí. Jo, sbírám. Jak mám teď jako Minecraft game, prostě tak ne. Jo, Minecraft game. Back. Tak. Minecraft games. Oni jsem zase dali ten typ, víš co myslím, ten starý typ toho inventáře. Ještě Ty nemáš jen na 8. To je fakt. A to už je jedno. Jinak se divíte možná módy, protože Marcký, že jo, Marcký mi řekl prostě, že prostě... Modám se to laguje, jak no, si. to laguje, protože když máte módy, jo, tak já jsem chytrý, tak já jsem si teďka koupil za vás taky, no prostě se to laguje, když máte módy, tak děkuju Marcký, už mi to nějak prostě mi pomohl, tak mi to. Běž. No, FPS, okay. 100, nice. Pozri sami do očí. Teď není čum. Pozri sami do očí, borče. Kámo, já mám 4 goldy. Pěkně. Na tohle video stínu vydat. Pojďte do videa. Jo, pojďte do videa. Točíme. V Marckým. Takže taktika, jo. Chytný. Pastel už nám ničí, takže... Tak já jsem teďka na měsíčnej. Já ji bráním. Jo, jsem ho schodil. A teď dělám to. Na středě pomoc, help me. Bacha, dej k nám, bacha. Pojď, choď jo. Já ho vidím. Choď jo. Bacha! Schoď ho! Nemůžu, malá, tak já chci umřít. Mně se to taklo. Zabil ho? Ty jsi umřel? Ne. Já mám 14 ironů. Já nechci umřít. Já mám 5 goldů a budu si rozhodně meč. Hej, ale on je furt tam, jako. Ty jsi ho tam nechal? No co myslíš, že si beru asi teďka, proč myslíš, že si asi beru ten meč? Jo, on zmizel. Jak ten meč vypadá tak jakoby 3D. To je úplně hezký. To malou jídla hrozně. A počkej. Dobře jsme to ubránili. Ach jo. Krása, Marci, krása. Prostě je to pohoda. Jo. To je v pohodě. Došlo mi jídlo, sakra. Došlo ti jídlo. Tak chceš? Mám ti. Ne, já si kopím. OK. Tak, nejlepší chestplate. Jestli počkám na nejlepší chestplate, tak jste mohli všimnout No, už. za 8 nebo za 7? Asi za 8. Je za 7 ironu. No, tak za 7. Že? No, já mám ten za 7 ironu. Já se nejsem jistý, protože nehraju, že o tom je za 8. Ironu, takže jsem nevěděl. Jako si budete vidět, že tohle video bude asi na Full HD možná, na 60 fps. Ježiši, to je hajzel, on odkop tu cestu, já jsem mám spadl. Protože už, jak jste si mohli všimnout, tak nemohli si všimnout, ale mám nový renderovací program nebo upravovací program, jaksiže... Teď jsem zabil typka, který měl meč, ironový meč měl. Ale budu si asi stahovat Sony Vegas 12, protože 12 je prostě taková přilnější, ne, ale nevím, mě přijde taková lepší. Jo, zničili jsme něčko. Jsi zničil? Dobré ty, Marcký, dobré ty, ale. To ne já. To ne, Marcký, to prostě... Jsem nezničil já. No pojď, pojďme si jídlo a jdeme nás čteme tam vybombardit. Já jsem je vybombardil. No, tak Marcký to dělá na mě, že jo, Marcký?
Ale Ano. bacha, zelenej, zelenej. On kopil cestu, já mu to jdu zkazit. Já jdu na něj. No pojď. Já tě kryju, pojď. Jdeme na ně. Čum, dozad. Čum, vzadu. On má Je lák. moc zasekla. No tak tož mi moc Karma. teleportoval. Karma ho. Zabil. Bacha Matilda. Marcky, bacha Matilda. Se to laglo. No tak pak si... A Matilda! What? No tak zdrej, pryč. Jo, ona spadla, Bradby. Hezky. To je jediný obranný způsob proti. Jediný obranný způsob pro Marckýho, že jo, Marcký? Pomoc mi. No, díky. Pohodě. Mám 8 goldu. Chci koupit luk. To teďka jsme to docela přímě baglo. Jinak měl tačný take story, protože jaksi... Iron Plus. Aha, tebe zabil? Já mám 8 Ironu, chceš, já ti dám? Jo, chci. Tak to vem. Tak já mám mám level 2 luk a šíp. Jdeme to bouskillovat. On furt píše, že aspoň zničil Joha postel, já musím, že napsal žeret. Vadí. Tak. Dáš. Mečík, jo, počkej, já nemám irony. Já potřebuji trošku pomoc. Cože? Já potřebuji trošku pomoci na středu. To Jo. To vytryhardit. Trefa. Co jsi za... Na něj 2. Cože? Na něj... No on mě schodil. Ne. Tu debilní tyčku mě schodil. Nevadí, jdu se pomstit. Běž. Marský shodný, jo. Aha. Nemáš 5 goldů náhodou? On jde do mě tou tyčkou jeho. Že jo. Kámo, tyčku nesnáším od dneška. Au. Ne, já letím dolů, sakra. No právě, to je... A ty irony mi nehodím, prosím. Cože? Ty irony. Jo, já jdu ničit postele asi. Nabíjám. Já mám ty šípy v té hlavě, vidíš to? Nevidím. Tak se podívej. No Vydaš. prostě marský humor, tak prostě marský musíš žlutej, jo? No jasně. No Ty bacha se nám na postel. jinak by to nebyl marský, že jo? Fus. Full iron letí, no full iron. Prostě sletěl dolů. Tak se baterš, že jo, klasika. No. Nevím, jestli vidíte možná myšku mojí, ale jestli ne, tak to příště zlepším. Protože vidět myšku je prostě OP, že jo, Marky? Jo. On sword level 2, koupil si je. GG. Ty to zničil? Jasně. Tak já jdu vymečovat. A ještě jsem je dřevěným krumpem tam vykylil skoro. Já mám se teďka, když jste něco viděli nebo slyšeli z pozadí, ale mi to tady spadlo. Zvíni. Kámo, víni na mě 2. Já asi můžu. Ty jsi šel na koho? Na red? Nebo na koho? Ten vůbec neviděl. Zabil jsem oba 2. Jsem prostě borec, jo. A teď mě asi zabije. Tak to fakt nevím. Jdu ještě greenka. Marský mě zbrojil na půl HP. Je pomstit. Jak mi hodil goldy. Fakt? Ten červený, on zdrhal a nechce, abych ho zabil asi. Tak mi hodil gold. Ty kráso, Marský. Jdu na ně! Za Spartu! Is Sparta! Jdeme na ně. Jsem mám málo HP, ale i tak jdu na ně. Marský to vytrjádil. Tak zničený 2 postele, to jsem dal. V pohodě.
To Takže taktika kličím level na red. star. Já jdu vytryhardit redky. OK. Teď musíme ubránit naši postel. No braňte no, ale kámo, oni teďka obchodujou. Kámo, kecáš. Čum, že tu. Vidím. Tak trošku lamy, ne? Trošku. Trošku víc, tam byly dva na mě. OK, no. Jdeme. Ne! Ne! Tak já jsem down. Naše postel. Ne. Je po něm. Tak já mám zase prd, že jo, protože mě zabili. Nevadí. Nemáš taky irony, prosím? Prosím. Jo, nemám. Třeba. Ale mohl bys mi hodit jeden. Potřebuji. No, když já nemám sám. Tak na. No, tak. Jo, díky. Bronze. Zabije to, zabije. Cože? Ne, do pily všechny. Jo. Už nás to teší je zelený, jde do nás. Tak ho zabij, zabij, pojď. Negas teďka vlastně to slyšíte v pozadí, protože tady jako se umývá na vodíčko. Je picky prostě, že Hej, jo? to je ten luk, ty vole, jak má na explosive bow, ty. To je. To je takový hajzl. Sípneš. Takový šmej prostě. A letí. Letíš dolů. Jak to, že co to měl za anti-knockback? On má anti-knockback? Ne. No nevím, jakože asi jo, ale. Hej, bacha, postel. Jsme mrtví. Jsme mrtví. Jo? Aha, no tak výborný, no, tak já jdu vytryhardit. No, už udrhnu. To je šmejka. Ale jsme 4 a oni 2. No, Jdeme to vytryhardit? ale já nemám nic ještě. Jdeme na ně, pojď. Tak si koukni nejlepší, jako nejlepší ty předposlední a jdeme na ně. Já si koupím všechno obyč prostě. Taky oči. Ach jo. Oni tak jdu si koupit takhle mečí. Tak. Vezmi nějaký, prosím. Nejsem já. Bronzy. A já jdu vykilit. No čekaj, jsem Oh, čekaj, pomoc, to má legendární ten. Legend Sword. Pomoc? Asi jo, viď? Jo. Aha, Jsem my jsme mrtvý. se zabili navzájem, no. Okay. Fakt? Jo. Ale on měl legendární sword, takže jsem Tak nakonec čekaj, dopadl. jdu vytryhardit, jo, macky. Jo, už je tam už jenom jeden, tak dej, to dáš. Jo, jdu. Hello. Jestli mu, jsou dva, ale jestli mu nevyžere, tak budu rád. Jo, jasný, kámo, jemu ještě padl legendary sword další. Další? No, ale další můžu, jo. A teďka ho zabít. O, goldy, beru. To je moc dobrý. Tak tam neví, kámo, tak což mě zabili. Cože? Tak ten kámo neví, jak se vůbec točil. No nic, tak jo, tak já si myslím, že mi to stačilo, ne, Marcky? Podle mě jo? OK, tak Marckýho kanál budete mít v popisku videa, že Marcky? Jej. A tak jo, tak já se vám loučím a čau. Čus.